Ahoj, vítám tě v tomto videu, které navazuje na děje ve vodní páře 1, kde jsme probrali to, jak se vypařuje při konstantním tlaku a vůbec komplet izobarické děje. Dneska budeme pokračovat ději izochorickými, izotermickými, adiabatickými a škrycením páry. Tak, izochorické děje. O nich víme, že probíhají za konstantního objemu. Můžu si to představit tak, že mám prostě hrnec uzavřený nějakou pokličkou, která drží těsní. A mám tady komplet ten prostor vyplněný vodou. No a v našem případě budeme pod tím letím hrncem zatápět. Veškerá voda se bude přeměňovat na páru a mě teďka zajímá, jak se budou měnit veličiny té vody a jak je vůbec zjistím. V TS diagramu křivky konstantního objemu jsou tady tyhle zelené izochory. Dáme si nějaký konkrétní příklad. Budeme mít třeba vodu o 100C a její suchost bude 0,3. Když tenhle ten bod najdu v TS diagramu, tak 100 je tady a 30% suchost, to by měla být tahle ta modrá čára, takže se nacházíme zhruba zde. Je fajn, že nám ten bod přímo protíná. Izochora, tedy tato, ta zelená čára. No a my tuto vodu budeme vypařovat až na tou páru, tedy do suchosti 1. Pokud se tedy pohybují na křivce konstantního objemu, tak to vypařování vypadá, no, zhruba takto, a skončíme zde. Můžeme si všimnout, že na rozdíl od izobarického vypařování se mi tady zvyšuje teplota. Proč? Já jsem v minulém videu říkal, že pokud vypařuju za konstantního tlaku, tak je konstantní teplota. Jo, to byly ty izobaricko-izotermické děje symbolizované touhletou křivkou. Jenže pokud mám konstantní objem, prostě uzavřený prostor, ve kterém vypařuju vodu, tak já ji měním na plyn, který za normálních okolností zabírá mnohem větší objem. Protože ho ale držím ve stálém objemu, tak se tady zvyšuje tlak. No a protože tlak je svázaný s teplotou vody, co se týče té oblasti mokré páry, tak se zvyšujícím tlakem se mi zvyšuje i teplota. Pokud by mě to zajímalo, tak si můžu odečíst i parametry páry ve stavu 1 a ve stavu 2. A ve stavu 1 můžu odečíst, že entalpie se rovná 1095 kJ na kilo což je informace, kterou takhle přesně z grafu nedostanu, ale vyhledal jsem si v přesnějších zdrojích. No a tady ta dvojka, tak tam vím, že suchost je jedna. Vím taky, že měrný objem je stejný jako na začátku a to bych si mohl zjistit, že je 0,5 m krychlového na kilo. V tomhle grafu ty izochory nejsou popsané, ale v jakémkoliv lepším by se to dalo odečíst. Teplota bodu 2 vidím, že je někde mezi 200 a 100 stupni. Přesně je to 140 stupňů Celsia. No a entalpie, tak ta vidím, že je u toho bodu 2 blíž 2700. Přesně je to 2730 4 kJ na kilo. No a teďka se můžeme pustit do vypočtu tepla, které na tuto změnu, tedy vypaření, potřebuju. Co se týče jednoho kila, tak můžu použít první termodynamický zákon, který mi říká, že teplo se rovná změně vnitřní energie plus objemová práce. Nebo třeba změně entalpie plus technická práce. Kterou formu použiju? použiji tu první, protože tohle je izochorický děj a tady se objemová práce nekoná, což mi zjednoduší počítání. Takže tu druhou formu smažu. Objemovou práci můžu zaškrtnout. No a to teplo je dáno teda vnitřní energií na konci minus vnitřní energii na začátku. Potíže v tom, že vnitřní energie nikde v grafu zaznačené nemáme. Ale můžu si pomoci definici entalpie, za které můžu si vyjádřit, že vnitřní energie je entalpie minus součin tlaku a měrného objemu. To samé pro vnitřní energii v bodě 1. Tak tlak v bodě 1 je atmosférický, protože máme tady vodu při 100 stupních, takže 100 kPa. No a jedna z takových častých chyb je dosazování té entalpie v kilojoulech. Musíme to všechno převést na základní jednotky, takže 2734 ještě krát 1000 tlak v tom bodě 2 ten tady nemáme takže ten tady musím dopsat, že je 365 000 paskal. Tady v tom grafu to nevidím úplně přesně, ale vidím, že ten tlak je zhruba mezi 0,5 a 0,2. Takže 365 tisíc a měrný objem je 0,5. Minus entalpie v jedničce to je těch 1 95 tisíc. Minus atmosférický tlak kráteměrný měrný objem. No a vyjde mi, že teplo, které potřebuju na toto vypaření, je 1506 kJ na kilo. Respektive 1 506 000, kdybych to vypočítal v těch jednotkách, které mi tady vyšly. Co se týče zakreslování izochodických dějů v diagramu HS, tak to jenom rychle zmíním. A ta křivka a vypadá zhruba, takhle vypadá ta mezní křivka. No a izochory vypadají v diagramu zhruba jako takovéto křivky. Můžeme přejít k dalším dějům a teďka se zastavíme u izotermických dějů. Jak už názvu vyplývá, jedná se o děje při konstantní teplotě. A tady na rozdíl od ideálních plynů se, jak jinak, situace trochu komplikuje. U ideálních plynů totiž platilo, že entalpie je vyjádřena tímhletím vztahem. No a u izotermických dějů, když vemu první rovnici termodynamiky, nebo první termodynamický zákon, že teplo je změna entalpie plus technická práce, tak u izotermických dějů platilo, že pokud se teplota neměnila, tak se neměnila ani Entalpie. No ale protože jsme u vodní páry, tak tady teplota není přímo svázaná s entalpií. Když se podíváme do TS diagramu, tak vidím, že když jdu po křivce konstantní teploty, tak se entalpie mění. To vidím tady na těchto těch červených čarách. Je sice pravda, že čím víc jdu doprava, tím více Izo entalpa vypadá jako izoterma, že už se tady vyrovnává, ale čím víc jsem vlevo, tedy v oblasti mokré páry a zde, tak není žádná přímá souvislost mezi teplotou a entalpí. Dáme si zase konkrétní příklad. Budeme mít vodu o suchosti, mokrou páru, tak o suchosti 0,8 a teplotě 200 stupňů. Když to chci zakreslit do grafu, tak 200 stupňů je zhruba zde a 0,8 je tady tato modrá čárkovaná čára. Takže máme bod 1. No a z tohoto bodu budeme izotermicky přidávat teplo, tedy za konstantní teploty, až do té doby, než nám klesne tlak na 0,1 MPa, tedy na jednu atmosféru. Tenhle ten děj v TS diagramu je symbolizovaný izotermou, No, a já musím jít až do bodu, kdy mi ten tlak klesne na 0,1 MPa. Tady už na popisu té, té osy tlaku končí 0,2, ale odhaduju, že 0,1 bude tady tato izobara, takže potřebujeme dojít až zde. Můžu si všimnout, že ten izotermický děj se skládá ze dvou částí, kdy na začátku ten izotermický děj je ještě v mokré páře takže se nemění tlak. A jakmile vyjdu z té mokré páry tady a dodávám teplo za konstantní teploty, tak to znamená, že vlastně to teplo okamžitě jde do nějaké práce a plyn tím pádem ztrácí na tlaku, protože expanduje, na nějakou práci. Co se týče vypočtu tepla, které potřebuji pro tuto tu expanzi, tak tady se dostávám trošku do úzkých, protože ať už vemu jakoukoliv formu, tak mi něco chybí. Když vemu tu druhou, tak entalpy jsem si se schopný odečíst. Nějak se tady z grafu vyčíst hodnoty těch entalpí, ale rozhodně se tady nějaká technická práce koná, já nevím jaká, a tím pádem mám v té rovnici dvě neznámé. Ale u izotermických dějů můžu použít jednu fintu z definice entropie. Já totiž vím, že teplo se rovná změně entropie krát teplotě. Když to vemu graficky, tak plocha v TS diagramu pod křivkou se rovná dodanému teplu. Tohle tu fintu můžu používat jenom u izotermických dějů, protože tady znám tu křivku, pod kterou počítám tu plochu. Jo, je to těch 200 stupňů, je to konstantní čára, takže tu plochu vypočítávám jako plochu obdélníka. A u ostatních dějů, kdy ty křivky jsou nějaké obecné, tak tu plochu pod tou křivkou prostě nespočítám. Na to, abych spočítal tohle teplo, budu potřebovat znát entropie. Takže tady je tahle entropie na začátku, S1. Když budu hodně přesný, tak je něco kolem 5,6 kJ na kilo a Kelvin a entropie na konci, zhruba zde, je 7,8 kJ na kilo a kelvin. No a poslední zrada, na které se nesmím nachytat, je, že musím zde dosazovat teplotu v kelvinech. Takže jak to dosazení teďka bude fungovat? musím dosadit opět v základních jednotkách, takže 7800 minus 5600 krát, no a ta expanze se koná při 200 stupních, takže 200 plus 273,15 je 473,15 Kelvin. No a vyjde mi, že to teplo, které potřebuju k expanzi, se rovná 1040 kJ na kilo. No a potom už si můžu dopočítat technickou nebo objemovou práci. Co se týče HS diagramu, tak to si v rychlosti zakreslíme. V naší situaci bych si mohl zakreslit, že bod 1 byl prostě někde zde v mokré páře. V oblasti mokré páry je izoterma schodná s izobarou, takže nějak Takto. No, ale potom izobary jdou takto, ale izotermy se po opuštění té mokré páry zalamují a jdou spíše takto. Takže náš izotermický děj by vypadal v HX diagramu zhruba takhle. Teď už bude všechno jenom rychleji. Teď máme před sebou ještě adiabatický děj. Adiabatický děj je takový, který je tak rychlý nebo v tak izolované soustavě, že se nezdílí žádné teplo s okolím. Pokud se nezdílí teplo, tak se zároveň nemění hodnota entropie. Což znamená, že adiabaty jako křivky jsou křivky konstantní entropie, takže třeba něco takového. S těmito ději se setkáváme pravidelně u všeho, co je turbína takže expanze na turbíně, nebo naopak kompresor či čerpadlo. A potom si uděláme časem speciální video na proudění, na adiabatické proudění, se kterém se pojí to, že se nezdílí teplo s okolím. Teď si ukážeme, jak se počítá technická práce na turbíně. Budeme mít páru o parametrech 12 megapascal a 400 stupňů. Což se v grafu nachází, no 400 stupňů máme tady a 12 MPa, tak to bude mezi desítkou a dvacítkou, dejme tomu třeba zde. A budeme expandovat až do tlaku 0,2 megapascal. 0,2 megapascal je zde, no a vidím, že pokud mám Adiabaticky expandovat, tak musím počáře konstantní entropie až do bodu, kdy bude tlak roven 0,2 MPa. Což, když těch 0,2 vidím, že je tady, a tady se to zalamuje, no, zalamuje jako takto, tak tady je můj koncový bod expanze. Tam, kde se protíná konstantní entropie, a můj koncový tlak, tedy ten mám nějak daný. to je prostě tlak prostředí, který je udržováno v tom prostoru, kde mi ta para expanduje, tak to mám v zadání 0,2 MPa. No a teď mě zajímá, jak velká technická práce se při tomto vykonala. Schválně říkám technická, protože můžeme si všimnout, že tyhle ty tři stroje, které tady máme, tak jsou rotační a ta práce se odvádí na hřídeli, takže mě zajímá vždycky ta technická práce. Vemu si na pomoc první zákon termodynamiky, který mi říká, že teplo se rovná změně entalpie plus technická práce. Protože tohle je adiabatický děj, tak teplo s okolím se nezdílí. No a vidím, že ta technická práce je dána záporně vzatou změnou entalpie, což je minus H2 Minus H1. A když přehodím ta znamenka, tak je to tedy H1 minus H2. Potřebuji se tedy zjistit entalpie v bodě 1 a v bodě 2. A už to udělám graficky nebo nějak přesněji, tak ta H1 bude něco kolem 3000, přesně by to bylo 3052 kJ na kilo, no a H2 tam vidím, že to je zhruba něco mezi 2200 a 2400. Přesně by to bylo 2293 kJ na kilo. No a ta technická práce vidím, že je 759 kJ na kilo. Pokud by mě zajímaly parametry té páry na výstupu, tak potřebuju zase dva údaje k tomu, abych tu páru identifikoval. Tlak mám zadany, to je těch 0,2 MPa. No a druhá informace, kterou o tomhle stavu mám, je, že entropie na konci je stejná jako entropie na začátku. Takže bych si zase tady v grafu zjistil, že ta entropie je něco kolem 6, a ono se to ani moc nelíší od přesného stavu. Přesně by to bylo 6,07 kJ na kilo a Kelvin. No a s těmito dvěma informacemi, a můžu zanést do grafu a odečíst jakékoliv jiné veličiny, které budu potřebovat. V AS diagramu to zakreslení bude velmi podobné. Křivka sytosti takhle. Je to stejně, furt děj při konstantní entropii, takže zakreslení úplně stejné. No a poslední děj, o kterém se zmíním, je škrcení páry. což je v principu děj izoentalpický. Tady to vemu jenom zkrátka. Škrcení páry nastává při proudění, kdy z nějakého důvodu parametry té páry, obzvláště tlak, je pro mě zbytečně vysoký a jeho potřebu snížit. Tlak snížím tím, že do proudění tomu médiu vložím nějakou překážku, třeba clonu. Kdybych se na to podíval ze předního pohledu, tak slona je prostě jenom disk s malou dírou uprostřed. Tahle ta překážka způsobí, že to proudění mi tady začne vířit. Jo, už to prostě nebude to hezké proudění, ale musí ta pára prostě překonávat nějakou překážku, musí to obtékat. No a tím, že tady začne vířit, tak ztrácí na tlaku. Jo, ten tlak se snižuje. A zároveň tady dochází k nějakým nevratným ztrátám, tady tímhletím výřením. Předpokládá se, že u tohoto děje konstantní entalpie, takže tady se bude hodit HS diagram, takže zase mezní křivka takto. No a když budu mít třeba páru o parametrech 0,6 MPa a 250 stupňů, tak si najdu v HS diagramu tyhle ty izokřivky, takže 0,6 bude třeba takto a izoterma od 250 stupních bude třeba takto. Mám zde náš počáteční bod. No a mám nějak vypočítané, že ta pára tímhletím zaškrcením sníží svůj tlak na 0,1 MPa. Izobara o 0,1 MPa bude zhruba zde. No a ten děj je symbolizovaný touhletou křivkou. Konstantní entalpie. No a z tohle bodu bych si mohl zjistit všechny parametry té páry, potom co ji zaškrtím, tedy co ji snížím tlak. Málo kdy se tady počítá něco jako technická práce nebo nějaké teplo, protože tady vlastně nikoho nic z toho nezajímá. Zajímá mě pouze to, na jaký tlak to zaškrtím, to už mám nějak určené a potom, jaké parametry ta pára má. Tím jsme zakončili to, jaké děje se u vody a vodní páry můžou odehrávat. A v dalším videu se podíváme na to, jak přesně získávám vůbec ta data, ty parametry, se kterými tady operují jakoby nic a naučíme se odečítat z tabulek vodní páry.